What's up guys, dneska vás vítám u dalšího videa a dneska to jsou další GTA 5 stunty. Ale dneska to nebudou obyčejní stunty, kde budeme skákat na budovu nebo tak něco. Dneska totiž budeme létat. Ano, bude to letecký díl stuntů. Takže jo, doufám, že z video užijete. Já si jenom zavolám vrtulník. A jinak hrajeme tady za Michala. Nádherný Michael, víte. Tak jo, jdeme na první stunt. OK, jako první stunt jsem si vybral skok vlastně z Mount Chiliad a pokusíme se přistát s padákem na vlak. Tak jo, jdeme na to! Otevřít padák. A letíme. Nádhera. Nádhera. O, slup. Já jen doufám, že nějaký ten padák pojede. Tamhle, kam ukazuje ta šipečka, ta bílá tečka, by měly být koleje. Já doufám, že teda fakt nějaký ten vlak pojede, aby jsme na něj mohli naskočit. Kdyby nám to vyšlo na první pokus, tak by to bylo ultra mega drsný. Nevím, ale možná vlak jede. Možná. Ne. Vypadá to, že ne. Ale už se pomalu rozednívá. Je 5 hodin. GTAčku. Jak pokud slyšíte nějaký něco divného, tak to je vítr venku. A vlak! Yes! Na tohle jsme čekali. Tak pojď na to. Děláme rychlý obrat. Tak a pojď. A pojď. Zabrzdíme. Yes! Pojď. A pojď. Pojď, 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 pojď. Tak. Pojď. Ne. To nemyslíš vážně. Nemyslíš to vážně, že takovej kousek jsme od toho. Ty vole. Oh. On nás šel tady. Tady ta šelma. Co to je, ty vole, to nějaký Levhart nebo co? Jinak nehejtěte mě, že zabijím zvířátka, ono po mně šlo samo. Já za nic nemohl. Já jsem nic netušit, doplním si zdravíčko. Jsem zdravý. A půjdem. Dobře. První pokus nevyšel, tak to zkusíme znovu. OK, omylem jsem skočil a nezapnul kameru. Trošku fail. Ale já doufám, že pojede nějaký vlak, na který bychom mohli naskočit. Protože to by bylo strašně super. Jede nějaký. Nevidím. Tak půjdeme tak pomaličku. Ale já doufám, že nějaký pojede, prosím. Prosím. Prosím, nenutte mě to dělat znova. Yes, vlak! Oh my god, yes, yes, máme štěstí. Máme štěstí na vláčky. Přibrzdíme si a pojedeme k zemi, pojď. Teď ho nesmím misnout. Teď ho nesmím misnout. Pojď. Jdem před zatačkou. Yes! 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 Dámy a pánové, jsme na vlaku. Easy. Paráda.
Paráda, jsme na vlaku. Ne, já chci zpátky. Nevadí, přistáli jsme na vlak, přistáli. Easy, na druhý pokus. OK, vrhneme se na stand číslo 2. OK, vrhneme se tady na druhý stand a druhým standem bude, že pomocí cheatu, který se nazývá Skyfall, podletíme tenhle most a potom i tenhle malý most. Takže napřed ten velký, pak ten malej a musíme trošku vzletět. Jo? A toť vše. V tom to spočívá. Tak, já nastavím Skyfall. Tak, a jdeme na to. Teď jsme se tady objevili nad tím. Dobrý, jde mi zatáčet. Tak jo, otočíme se. Ale jediný problém Skyfallu je ten, že nemáte padák a zastaví vás prostě překážka v cestě. Takže když třeba jede auto a vy do něj během Skyfallu narazíte, tak se vám nic nestane. Neuberou se vám hápka. Tak jo, jdem na to. Tak, níž. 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 Co jsem to sakra udělal za kráci? Níž. Níž. Nevím. Ale jsme to viděli, že do něčeho tady vlastně v té vodě jsme narazili. Tady do něčeho v té vodě. Takže nám to neubral hápka. Je good. Mě by jenom zajímalo, já se chci potopit, co to bylo. Aha, asi tady tohle. Tady do tohohle jsme narazili. Jo, nevím, co jsem to udělal za kráci, ale dobrý. A neubrali se nám hápka, jak jste viděli. Nevadí. Jdem to zkusit ještě jednou. Tak. Easy. Je to přímo pod náma. Takže já se trošku natočím. Podletím trošku dál. Tak, leď. Tak, teď se otočím. Pořádně se otoč, vole. Tak, a letíme dolů. Cože? Jak to, že jsme umřeli? Jak to? Jo, ještě jednu věc vám neřekl. Když vlastně je skála a vy se o ní odřete, jenom jakože proletíte nad ní, ne že do ní tvrdě narazíte, že vás to zastaví, ale že prostě se odřete o to a pak letíte dál, tak vás to zabije. Nevím proč, ale je tomu tak. Takže druhý pokus nám taky nevyšel. Uvidíme, jestli to bude na třetí pokus. OK, třetí pokus is here. A už se nám pomalu stmívá v GTAčku, takže to možná bude trošku těžší, takže tady se otočíme. Tak a pojď. A pojď. Nevím, jestli tenhle stand jde dát, ale měl být. Oh, lidi! Kde jsme? Vyplat nahoru. Ty kráso! To bylo těsný! To bylo tak strašně těsný, rozstři. Dobrý. To bylo tak strašně těsný. Úplně jsem se lekl, že jsme to dali normálně. Ale ne, Michael si řekl, ne, já to nebudu žvedat, já to nežvednu. Nedáš to, máš to blbý. Nevím. Ale už jsme tam skoro byli. Možná zkusíme ještě taktiku z druhé strany, že podletíme napřed pod tímhle malým a pak až pod tím velkým. Možná by to šlo. A tak to jdeme otestovat. Tak, už se otáčíme. Krása. A letadlo. Jdeme k zemi. Tak, pojď. Tak, pojď, Michael, neskla mě. Ty krásu, cože? Skoro to bylo.
Jenže tady je těžký prostě jenom nadzvednout tu vaši postavu. Na tom je to vlastně těžký. Víte co? Podletíme nějaký jiný most. Podletíme nějaký jiný most. Co mi na to? Je to dobrý nápad? Samozřejmě. Podletíme jeden most. Jeden. Jiný. Místo tohohle. A nebo, teď mě napadá, lidi. Vidíte? Tady tohle. Myslíte, že by se to dalo podletět? Nebo mezi tím? Uvidíme. Já si myslím, že na tohle ještě nemám ten pravý skill, abych dokázal tohle. Ty krása. To bylo těsný. Zkusíme najít něco trošku lepšího a jiného. No, ale musím přiznat, že tohle vypadá dost lákavě. Akorát, že se nebudu pokoušet proletět tuhle malou díru, to je pro mě trošku nemožný. Díra, ve zlém smyslu. Ale tuhle velkou. A možná bychom mohli hodit kombičko, že zkusíme proletět tuhle. A potom ještě tady ten slope. Pod ním asi tady. Můžeme to hned zkusit. Uvidíme, jestli se nám to vydaří. Tak. Cheat is activated. Tak, a teď se nacházíme tady. Takže, akorát já nevím, kam upřímně mám letět, protože jsem se tam nedal vyk. O, to je tam mimozemšťanský to takový. Takový to, no, víš co, jako. Kde to je? Tady. Já to nemám spít. Vidíte? Vidíte to? Takhle jenom lehce jsme škrábli o texturu a to nás zabilo. To nás zabilo. To je drsný. To je hodně drsný. Jo? Přesně o tom mluvím. OK, zkusíme teda podletět pod nějakým tím elektrickým vedením, ale přímě nevím, jestli se mi to povede, protože tady momentálně žádný není. Proč tu není elektrický vedení? Proč tady nebylo elektrický vedení? Pokus číslo 4. Klesáme. Klesni. A my jsme to proletěli. Nie. A elektrický slup. Slučík. Sakra, skoro. OK, dám tomu ještě jeden jediný pokus. Něco zkusím podletět. Něco, je mi jedno co. A tady se blížíme k tomu. Ne. A. Nechápu. Nechápu, jak to ty stanteři dělají. Fakt, fakt, ne. Nechápu. Jak mám sakra podletět? Pod něčím takovým. Jak? Když to není ani vidět pořádně. Bože. Elektrický sloupy mě tak strašně lákaj. Mimochodem zajímavá, víš? Tak jo. Teď se musím sakra soustředit. Najít nějaký to vedení elektrický. Tak. Tak. Vidím elektrický vedení. To půjde. To půjde. To půjde. My jsme to prolítli. Lidi, my jsme to fakt prolítli. Sice jsme se o to ťukli a spadli do vody, ale prolítli jsme to normálně na férovku. Jsme to prolítli. Ne, že jsme prolítli takým velkým. Jsme prolítli tímhle maličkým. Ne, tohle to není vidět. Lepší.
maličkým. Wow. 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 Já to zkusím ještě jednou, protože mi to nedá. Musím to dát prostě. Ještě jednou. Naposledy už. Tak, otáčíme se. Tak, a kde to přesně bylo, tyjo? Tady někde dole. To bylo někde u vody. Z druhé strany. Já letím špatně. Ne, prosím, hlavně nepřistaň do té vody, ty vole. Prosím. Nevidím žádnej pořádnej elektrický sloup. Tak proletělo, jsme tady! Bum! Skoro. Já jsem to nemohl najít. Shit. Finally. Teďka přímo před náma je sloup. Tak jdu na to. Za to nemůžu já. Za to může ten sloup. OK, pokud se vám video líbilo, určitě hoďte like. Dali jsme tady, dá se říct, 3 stunty. Možná, dneska to byl letecký díl. Prosím, hoďte like. Potřebuju lajky. A potřebuju zhlédnutí. Že na mě upustila. Prosím. Hoďte like pro tady tu svini. Prosím. Hoďte like. Prosím. Pro Michaela. Pro mě. Prosím. Tak je mějte se krásně, jako ta želva. A zatím čus.